Všichni jsme doufali, že když jsme se zbavili minulé totalitní diktatury, že budeme žít ve světě skutečné demokracie, pluralitní demokracie, svobodných voleb a dobrých mezilidských vztahů. A místo toho je tady nastolena džungle a místo demokracie vláda peněz, lobbystických skupin a kriminálních živlů, které ovládají politiky, jak to vidíte, nejmarkantněji v Praze, ale obávám se, že to je i v Praze, i v Brně, i na Slovensku, i ve Španělsku, v Řecku, že to je vlastnost tohoto systému ve všech zemích Evropy. Chcete-li změnu, tak potřebujeme prosadit, musíme to prosadit a nevěřím, že se to podaří rozhodujícím způsobem jinak, než masovými demonstracemi v ulicích, potřebujeme prosadit změnu politického systému. Nejprve zákon o obecném referendu, v němž bychom mohli zamítat, anebo naopak, i prosazovat a schvalovat všechny zákony, o nich budeme cítit, že jsou pro nás potřebné a užitečné. Potřebujeme zákony, které by nám umožnili, abychom mohli odvolat kdykoliv, nejenom jednou za 4 roky ve volbách. Třeba za měsíc se rozhodneme, primátor města Brna, nás tady slyší, městská policie mu to určitě vyříní, nepracuje tak, jak to vyhovuje občanům, máme tady podezření z nějaké korupce, odvolat. Právo občanů odvolat kdykoliv, to je druhý velmi důležitý prvek přímé demokracie. Zákon o obecném referendu, v něm můžeme dokonce i prosadit rozpuštění parlamentu. Teď chce mnoho lidí předčasné volby. Předpokládám, že na té velké demonstraci 20. dubna v Praze budou desítky tisíc lidí. Ale co tam budou? Jaké mají právo prosadit svůj oprávněný požadavek? Ve skutečnosti žádné. V tomhle systému nemáme legální možnost vládu, která má důvěru minimálního procenta občanů, odvolat. A to je vláda, která dělá na nás zločinné zákony nejenom v podobě aktu. V podobě důchodové reformy, vysokoškolské reformy, kde se z vysokých škol mají stát podniky na vydělávání peněz. Studenti se nebouřili zdarma během týdne neklidů. Pěkně si nastudovali, o co v těch zákonech jde. O to, aby vysoké školy a univerzity byly podřízeny zájmy biznisu. To je reforma zdravotní. Lidé nemocní, postižení, anebo důchodci v současné době se dostávají do oblasti sociální nouze. O nich se v televizi nedozvíte, tam se jenom dozvíte o tom, jak musíme zaplatit desítky a desítky miliard v církevních restitucích, protože na to má údajně církev nárok. Existuje celá řada názorů právníků, že nemá, že dokonce na to nemá ani morální nárok. To se z televize nedozvíte. Televize neslouží veřejnosti, televize slouží téhle podvodné a zločinné vládě. Chcete ji odvolat, chcete ji zrušit? Chcete předčasné volby, chcete, aby ti politikové už dopředu se nás báli, aby věděli, že musí přijímat zákony, které budou v náš prospěch, tohle chcete to? Ano! Pak musíte chtít přímou demokracii, to je jediná cesta. A v okamžiku, kdy ta přímá demokracie bude, tak ani už nebude muset chodit k těm referendum. Oni totiž ví, že když udělají něco takového podrazáckého, jako je důchodová reforma, na níž vydělají hlavně banky, ale vy ne, žádný spořící účet u banky důchodový není pojištěný, to je normální podnikání na trhu, finanční krize a nemáte nic, a jdete do důchodu a nemáte nárok na nic. To vám taky nikdo neřekne a to je zkušenost ze světa. Když oni vědí, že pokud by tohle přijali v systému přímé demokracie, takže si to lidé v referendu zamítnou, takže to ani neudělají. Pokud chceme mít občanskou hrdost a důstojnost, pokud chceme, abychom byli respektováni jako občané, tak musíme mít legální právo k tomu, abychom mohli jakékoliv rozhodnutí politiku zrušit a pokud ten politik bude rozhodovat proti našim zájmům, abychom si ho odvolali. On tam není sám za sebe, on je tam za nás. A ne proto, aby si tam vydělával a kradl peníze, které jsme my vydělali a platíme na našich daních.